V okolí Kladna jsem toho v poslední době prodával docela dost. Jedna otázka se ale od zájemců opakovala poměrně často. A neměl byste na prodej něco třeba v Buštěhradě? A zrovna dnes vám můžu říct, vítejte v Buštěhradě! V perfektně dostupné lokalitě, odkud to máte 5 minut do Kladna, 10 minut na letiště a do 20 minut jste například ve Stodůlkách, na Břevnově nebo v Dejvicích. Tyto domy tady vyrostly v roce 2011. Tento konkrétní má navíc jednu velkou výhodu. Nenajdete v něm prakticky nic z původních developerských standardů. V podstatě vše si tu nechali majitelé upravit dle svých představ a ve vysoké kvalitě. Kuchyni tu máte od studia Alnox, vybavenou americkou lednicí a špičkovými spotřebiči značky Siemens. Ta do domu dodala i bezpečnostní systém. V obytných místnostech jsou pak podlahy Quickstep Elite, v koupelnách Siko je instalované podlahové vytápění a oceníte i jednotku na změkčování vody. I k dispozičnímu řešení se tu přistoupilo nebývale chytře. Nejenže každý člen rodiny má ve svém pokoji velkou vestavěnou skříň, ale i další užitný prostor je tu využitý skutečně na maximum. A jelikož sezóna grilování je v plném proudu, tak nemůžu zapomenout na terasu, samozřejmě krytou. Jasně, je to řadovka, takže zahrádka je tu prostě menší. Ale na to posezení s přáteli a vyblbnutí dětí je to myslím naprosto perfektní. A hlavně, nestrávíte půlku víkendu sekáním trávníku. Za mě super, co vy?